Bzum lidi, moje jméno je Sladké mameny a já vás vítám u dnesního videa. Dnešním dnem si chci zareagovat na jednoho reprezentanta v tanečním stylu na píču se, to se tak jmenuje. Je to reprezentant Česko-Větnamské republiky a dneska bych si chtěl zareagovat na jeho tanec, tudíž pustím vám to, jmenuje se Pavel Hrdlička. No, takže Kovany, vypni se. Takže Kovany, ten typek jakože je dobrý youtuber, ale tanečník taky, ale chtěl bych říct, že nemá vůbec Chovany. Je to on je takovej, má rád nudle, no, a to je vše. Chovany.